dnešním videu bych vám rád představil výrobek firmy Giants Fishing. Konkrétně jde o tuto sedačku Luxury Fleece MK2 Chair. Pojďme se nyní podívat na její detaily. Konstrukce křesílka je vyrobena z hliníkové slitiny, která má zelenou povrchovou úpravu. Nohy vybaveny velkým plastovým klipem, díky kterému opravdu pevně zafixujete nohy. Čtyři kloubové podpěry sloužící proti zaboření do bahna a čtyřikrát výškově nastavitelná nožička, kdy můžete maximálně do 15 cm výšky nastavit. Křesílko má dva plastové klouby, díky kterým si nastavíte vámi zvolenou polohu a těch poloh je opravdu několik a vlastně můžete křesílko téměř až položit. Okraje křesílka jsou vyrobeny z odolné extra hrubé nylonové tkaniny, jsou vyplněné materiálem, který poskytuje termoizolační vlastnosti, díky čemuž má rybář i v chladných měsících ochranu před chladem a vlhkem. Na závěr bych vám chtěl říct, že toto křesílko je opravdu velice pohodlné a i díky aretačním kloubům a široké škále nastavení opěrky zad velice praktické. Pokud ještě nemáte křesílko a váháte s výběrem, křesílko Giants Fishing tak pro vás bude výbornou volbou. Za Carp Dream, Vojtěch Kubeš.